Čau, dneska si zahrajeme GeoGuessr, ale mám jenom 10 vteřin na to, abych dal správnou odpověď. Pokud vás tohle video bude bavit, budu hrozně rád, když dáte rovnou like, a pokud nemáte odběr, měli byste to napravit. Tuhle challenge jsem viděl u jednoho zahraničního youtubera, my si ji trochu upravíme. Dal jsem si tam Evropskou unii, protože celý svět by byl přece jenom trochu hardcore. Ano, dáme celý svět? Dáme celý svět? Nastavíme si celý svět, protože chceme, aby to bylo trošku těžký. Časový limit je 10 vteřin a nemůžeme se hejbat a nemůžeme se zoomovat, ale můžeme se otáčet. OK, jdeme na to. Tohle vypadá jako někde v Evropě. Já bych si dokonce tipnul, že by to mohlo být i v Čechách, ale ne, to nebude v Čechách, to jsou jiný cedule, to bude nějaký Polsko, nebo... To bylo Rusko. To bylo Rusko, OK, tohle je 10 vteřin, tohle je 10 vteřin. Než se rozkoukáte, je konec. Máme 1800 bodů, to není nic moc, jdeme to zkusit dál. Amerika nebo Kanada, možná, uvidíme, já nemůžu zoomovat vlastně, to mohla být, to je Louisiana, je to v Americe, ano, je to v Americe, 1403 kilometrů, dobře, další kolo, tohle by mohla být teoreticky Kanada, jako vypadá to pořád dost jako samozřejmě Amerika, ale i Kanada vypadá dost jako Amerika, tedy oranžové značky a Švédsko. O Švédsko, ale máme 128 bodů, asi se tam mělo stát. OK, tohle se těší, než jsem myslel. Tohle by mohla být... Já ve skutečnosti nevím, co by to mohlo být. Mohlo by to být něco tady, jako Itálie, Srbsko... Oh yes! Srbsko, nice! 214 kilometrů. To je dobrý na to, že jsme měli 10 vteřin. Já bych znovu chtěl dát Kanada, ale tohle se bude nějaký finesse, bude to třeba Austrálie, ale a, dobrý, je to Amerika, máme 2500 bodů, o to kousek od Chicaga. Pojďme se podívat na výsledek. 10 000 bodů není úplně nejlepší, kolik je průměr, když to jakoby kdokoliv hraje, aha, když to kdokoliv hraje jakkoliv, tak je průměrný skóre 10314 a my máme skóre 10800, takže za 10 vteřin na kolo jsme byli schopní porazit průměr. To beru jako úspěch. Já, good race today. Tahle mapa byla udělaná pro No Moving Country Guessing Challenges. OK, jdeme to vyzkoušet. Líbí se mi, že tady mají některý týpci čas třeba hodinu 40. Hodina 40 je nejlepší čas. Hodina 40 minut. To je uchylný. Ne. Nevím, tam co může být prostě třeba Tajsko, nebo Kambodža, možná Vietnam. Sri Lanka. OK, nebyli jsme tak daleko, ale máme 918 bodů, jako byli jsme daleko, ono to je dál, než se jako myslíme, byli jsme v Ázii. Gratuluju, Honzo, uhodl si Ázii, fajn. Kdekoliv to může, yes, ale bylo to Švédsko, 600 kiláků, to není vůbec špatný, protože jsem cítil z toho, že to je nějakým způsobem Evropa. Tohle je Evropa, ale kde? Že by to bylo někde? Co? To je Litva? Nebo Lotyšsko? Nebo to vypadalo víc exoticky, jakože víc tady někde, ale dobře, asi ne. Co dál? Tak super, to bych si tipnul, že je třeba Austrálie, jakože, ale někde... To je obrovská, to může být jako kdekoliv, ale ta oranžová hlína, mám takový vibe. Ne, absolutně ne, je to Senegál, je to úplně špatně, 16 000 kilometrů. Tohle těžší, než bych řekl, musíme si vybrat nějakou mapu GeoGuessru, kde nám to půjde o něco líp. Uvažuji nad Evropou, že si dáme Evropskou unii. Průměrný skoro je 19 500, což je dobrý. Týpeček, co je první, to má za 12 minut z nějakého důvodu, nevím, proč to trvalo tak dlouho. Každopádně, 10 vteřin, žádný hejbání, žádný zoomování. To zoomování bych se nejradši jako povolil, ale... Já bych normálně klidně řekl, že to je jako Praha, jo, ale myslím si, že... Nebyla to Budapešť, byli jsme kousek, ale Praha to nebyla, dobře. Žádný hejbání může být v takových zastavených oblastech poměrně problémový. Jo, tohle je Holandsko, no, asi jo, tohle bude Amsterdam. Amsterdam, žlutý SPSG, nebo to je Anglie, počkat, na jaký straně se řídí? Londýn má taky já jsem se nepodíval, na jaký straně se řídí. Samozřejmě, ano, Anglie má taky žlutý SPZ-ky. Viděl jsem žlutý SPZ-ky, klikal jsem Holandsko, nechal jsem se nabejtit. A hlavně Londýn není v Evropské unii. Co je tohle? To bude Německo nebo Vídeň možná? Vídeň? Vídeň nebo Berlín? Jste spíš... Byla to Paříž. Tohle se těším, nemůžu mluvit u toho. Tohle by zase klidně jako... Já nevím, to může být Bratislava, to může být Praha klidně. Je to Praha! Je to Praha, 7,6 km. Nice, to vypadalo hodně česky. Tohle se mohlo být Řím, nebo... Mohl být Řím. Tohle se byl Lisabon. 8400 bodů. 8400 bodů. To není vůbec jednoduchý. To není vůbec jednoduchý. Myslíte, že když dám Českou republiku, že to bude jednodušší? Yes, jednoduchý. Easy. Tak jo. To je Praha. U Nusaláku. Já nevím, kde je Nusalák. Necháme to tady. Tak jsem správně. Dobrý, věděl jsem, co to je, ale nevěděl jsem, kde přesně. 4600 bodů je dobrý. Dali jsme Prahu, co teď? 10 vteřin. To může být zas kdekoliv, jako, já nevím, to může být klidně znovu Praha, ale může to být prostě jakýkoliv jiný hezký město. Byla to znovu Praha! Byla to znovu Praha, Ořechovka. Nice, jsem rád, že jsem to uhodl. V podstatě 4230 bodů, zatím jsme měli z 5 krajských měst byly 2 Praha. Cože? Já bych si normálně troufnul, že to jsou Pardubice, ale jako je to sídliště, který bude v jakýmkoliv jiném městě. A je v Ostravě, ano, je v Ostravě. Podle tohohle nemůžu poznat přece sídliště, je to Ostrava jich u Sportbaru Rio. Velmi dobrá práce, možná se tam někdy podívám. Tohle jsou Pardubice, tohle jsou Pardubice, ale na jaký straně? Na Hradec! To jste... jsem si nespad právě Pardubice s Hradcem. Tohle se nestalo. OK, tohle se nestalo. I will find you. And I will kill you. Plzeň? Plzeň? Může to být Plzeň? Je to Plzeň! Je to Plzeň! Hell yeah! Koleje, prostě tramvaje nejsou na moc místech a tohle vypadalo trochu jako Plzeň. Jsem si říkal, že by to mohla být Plzeň. A naše skoro je 17 140. A ve chvíli, kdyby jsme se trefili blíž k té Ostravě, tak bychom měli legitimně jako fakt dobrý skóre. Hlavně kolik je průměrný? 17 140 a průměr je 18 300. OK, to beatnem. Tohle je náš plán, jdeme to beatnout. Ostrava? Já nemůžu jít tím stylem, že když to tam je trochu šeredný, že to je Ostrava. Protože to je Plzeň. Dobře. Tohle je Praha. Tohle z toho, co jsme už měli. To byla Ořechovka. Nebo co to bylo? Guess. Yes, skoro správně, velmi dobře. OK, co to je dál? Tohle byla Ostrava. Tohle... Vážně nám to dává. Stejný lokace. OK, let's go! Jako tohle může být třeba úplně kdekoliv. Ale typnul bych se Ostrava. Ale... Jsou to Český Budějovice. 7 bodů. Karma nám to vrátila. Co to je za blbost? Byl jste někdy v Budějovicích? Tramvaje? Je to Plzeň? Je to Plzeň? Kde je Plzeň? Nevidím Plzeň! Bylo to Brno. Vzdávám Českou republiku, OK? Vzdávám Českou republiku. Jdeme dál. OK, co zkusit to dát podle známých míst, protože to by mělo být poměrně jednoduchý. Že jsem vůbec něco říkal. To bude někde prostě tady v té části Ameriky. No, Panama, OK. Skoro. 1 bod. 1 bod, vážně. Řecko. Klikni! OK, stihli jsme kliknout do Řecka, ale je to poměrně přísně hodnocený, protože jsme 250 km a máme 727 bodů. Na to, že to je celý svět, tohle je Stonehenge, jasně, tak jsou to známé věci. No jo, ale kde je Stonehenge přesně, že jo? Já vím, že je jako tady někde prostě, tady v té... There's no Stonehenge! Že to je znovu Stonehenge? Byl někde tady. Ano, bylo 52 kilometrů. Skvělá práce. Uf. Tohle z toho by mohla být Itálie. Ale kde? Ne? Ne? To není Itálie. To je Turecko. Musíme najít vhodný mod na tohle. Musíme na to najít vhodný mod. Why are you gay? Tohle vypadá evropsky, tohle z toho vypadá evropsky, ale jako nemusí to být, ale jako mohlo by to být. Je to Itálie, měl se to nechat kliknutý v té Itálii. Dalo nám to poměrně dost bodů, tady to je hodně schovývavý, jsme 368 km, máme 4000 bodů, to je fajn. Tady je velký zablurovaný part, což znamená, že by to mohlo být Německo. Němci jsou hodně úchylní na tady ty věci, jako blurování. Zóna 30, ne, dobře. Je to Dánsko. Tohle to bude nějaká taková země tady nahoře. Švédsko, Norsko, Finsko, ale možná je to Dánsko. Starý brouk. Jo, bylo to Dánsko. Můj odhad byl správný, moje intuice byla správná. Španělsko. To by mohlo být Španělsko. Ne, to je... Já jsem zapomněl, že nehrajeme jenom Ameriku, samozřejmě. Potom jsem dělal ty formáty těch SPZ, ale už bylo moc pozdě. 65 bodů, to není moc dobrý. Naspoň 11 000 bodů, to je lehce pod průměrem, což znamená, že my ho beatneme, ten průměr. Bylo to 14 000, ano, to je náš cíl, finální cíl, beatneme 14 000, končíme video. Tohle je ve státech, ale kde? Ne, to je Kanada! Já jsem viděl jsem tu vlajku, ale moc pozdě! Jo, tohle by mohl být klidně Island? Možný. Ne, bylo to Norsko. Ale pořád tam to dalo 2300 bodů, to je lepší než nic. Kolumbie, nebo něco takového, to může být cokoliv. Bolívie, 1500 bodů, to není moc dobrý, potřebujeme něco za 5000. Tohle je Austrálie, to prosím řekněme, že je Austrálie. Bohužel Austrálie je poměrně velká, jsou tam hory. To není Austrálie. Jdeme na nový kolo. To Anglie, na jaký straně se řídí? Vlevo, je to Anglie. Jo, dobrý, je to Anglie. 4590 bodů, to je dobrý start. 155 kilometrů. Jo, tohle se vypadá, že to bude někde v Evropě, někde vejš. Jako tohle by mohlo být klidně v Čechách. Ale jaký Polsko, nebo... To je Japonsko? Co? Někde u Fukushimy? Nebudeme ztrácet naději. Levostranní řízení, hezký značky. Já nám Austrálie a ona to zase nebude. Samozřejmě, že to není. Proč dostáváme takové věci? Nemám tušení. Ale poměrně jsem se trefil. Byla to Kenia. V Ugandě. Dobře, 1600 bodů. Není to ideální, ale když by nám to nedávalo nějaký úplně šílený, to bude nahoře v Evropě. Norsko, Švédsko, něco takového, Finsko možná, dáme to do středu a budeme doufat, že to bude blízko. Yes, bylo to Norsko. Červená chata, dobrý indikátor. Jo, myslím si, že jsme zase v Africe. Ale... Mama Queen Beauty. Bylo to znovu v Ugandě, Maďarsko? Ukrajina, Rumunsko, Moldávie. Jo, byla to Ukrajina. Ne, bylo to Polsko. 3500 bodů. To znamená, že máme pořád málo. Držíme se kolem té hranice těch 11 000, což mi vůbec nelíbí. Nejsem si jistý, jestli jsme schopni zvládnout, beatnout tady to top score. Turecko. Dáme to prostě mezi Istanbulem a Ankarou, budeme doufat. Yes, 4500. To je dobrý start. To je za jazyk. To by mohlo dojít, že to nebude Austrálie, když tam špatný jazyk, samozřejmě. Typnul bych si jako, že to bude někde Kanada nebo tady někde nahoře v Americe, protože nic jiného mě napadá. A ta zelená cedulka se používá podle mě v Americe. No jsem pravdu, používá se v Americe, jenom moc daleko na to, aby to bylo v náš prospěch. Bude to Mexiko? Může to být Mexiko nebo někde takhle? Jo, je to Mexiko. Je to Mexiko. Ale málo bodů. Máme málo bodů. Potřebujeme víc bodů. Tohle vypadá hrozně britsky, ale to bude možná bait. Možná bait. Proč by to byl bait? To je Británie, je to Irsko. Je to Irsko. 44 servers. Dal jsme o 50 bodů víc. Potřebujeme dát dvě pětitisícový skóre prostě. Dvě pětitisícový, nebo prostě 4000 něco a pak to už nějak doplácáme. Něco přímořskýho, ale kde? Španělsko, 2,5. Dobrý, to se necháme. Proč, ale ty nápisy prostě vypadají turecky z nějakého důvodu. A ano, jsou turecký, třeba půl, to v pohodě, mohli jsme mít víc, ale škoda. Jako teď to prostě někam jako střelím a jako budu doufat, to může být prostě cokoliv, je tam takovej ten Bulharsko, 2900, dobrý, lepší než nic, lepší než nic. No tak, mohlo by nám to taky trochu přát. Srbsko, Kosovo, něco takového. Ne, je to bylo Francie, ale dal nám to 2000 bodů. Rakousko, Německo? Kdo má tyhle značky? Kdo to je? 3000 bodů, kolik? Yes! 14000 bodů, 293. Což znamená, že jsme se skoro dostali. Málo chybělo, málo. Tohle je zajímavá challenge na GeoGuessru, která se mi poměrně líbí. Kdybyste chtěli víc 10vteřinových challenge, nezapomeňte dát like na tohle video, můžete nám do komentářů napsat, jakou 10vteřinovou challenge byste rádi viděli. No a vidíme se příště u dalšího videa. Mějte se, čus!